Pánové, já vám teda přeji ještě jednou hezký den. Zdravím taky všechny fanoušky na Facebooku, pro které vysíláme živě. Začíná tisková konference před jarním startem Fortuna ligy. Dovolte mi, abych vám tady představil dnešní hosty. Po mé levici sportovní ředitel Lubomír Holk. Dobrý den. Dobrý den. Vedle něj trenér Norbert Hrnčár. Dobrý den. A vedle trenéra nový kapitán Lukáš Budínský. Nejprve na úvod krátkých pár slov. Před sebou máte materiály k právě skončené zimní přípravě a na úvod poprosím sportovního ředitele, aby to zhrnul celých 5 týdnů, nebo respektive spíš 4 týdny přípravy. Tak zhrnul to spíš bude potom na naše otázky, na vaše otázky, jako tradičně. Já bych spíš vás chtěl taky za sebe přivítat po té krátké pauze, že to máme zase za pár dnů před sebou. Všichni už se zase těšíme, že to počasí je takové, jaké je. Určitě taky rád za klub zodpovím vaše otázky. Jenom bych chtěl říct, co se týče cílů, tak pro nás jednoznačně záchrana. Všichni víme, v jaké jsme pozici a za mě by bylo úplně nejlepší, kdyby ta záchrana byla bez baráže. Takže to jenom na úvod, předávám slovo trenérovi a určitě rád zodpovím otázky, které budete mít na nás nebo na mě. Třeba svůj trenér musí předávat. Takže se na to vidím. Začneme od toho posledného, čo športový riaditeľ Lubo Volka povedal, teda s naším cieľom, teda záchrana. Pre nás zimná príprava začala už v prvý deň po poslednom ligovom decembrovom kole. Tým, že ako sami vidíte, že prišlo naozaj k výrazným zmenám v tom kádri, že dosť hráčov odišlo, tí, ktorí v podstate na jesene hrávali, dosť hráčov prišlo, čiže toto sme museli riešiť už v decembri a pre nás už bol ten december veľmi náročný a pracovný, ale tak to má byť. V januári sme už pracovali vlastne s tým obnoveným kádrom, s tým okysličeným kádrom a pracovali sme samozrejme aj na fyzické pripravenosti a pracovali sme aj na systémových veciach, to znamená na spôsobe hry, organizácii hry a samotnom hernom systéme. Ja verím a som presvedčený o tom, že mužstvo aj počas tej krátkej doby je dobre pripravené a ten cieľ splníme. Trenérovi ďakujem. Lukáš môže doplniť? Pridať nieco? Asi ani co. Takže pokud Lukáš nic nemá, tak môžeme prejít k dotazom. Prosím. Na ten Hrnčáře, možná i na Lukáše, jste se učili v uvozovkách hrát s třemi obránci, tak jak jste daleko v tomhle? Jarná čas ukáže, jako jsme daleko. Samozrejme, chceli sme určite parametre hry zmeniť, niektoré teda parametre hry vylepšiť a kladli sme dôraz naozaj do dobrú organizáciu hry, či už defenzíve alebo v ofenzíve, tak aby to prinieslo úspech v tých samotných majstrovských zápasoch. Tak uprostřed se toho moc nezměnilo, vlastně jsme tam zase 3, ale ty úkoly jsou jiný trošku směrem k defenzivě. A jinak jsme chtěli být asi méně čitelný pro ty soupeře, vlastně jsme hráli jedním rozestavením celou sezónu a možná i to bude překvapení pro některé týmy. Doplním presne to, čo Lukáš povedal, aby sme boli variabilní počas tej jarnej sezóny. Doplnením budete to rôzne točiť, mieniť.
aby z toho měl soupeře na hlavu. Podle potřeby, podle stavu mužstva a podle samozřejmě podle supera. Důležité je, aby ty úlohy na tom ihrisku byly splněné, aby jsme byli detailisti a to, co chceme, jako fungovat, i defenzíva, i ofenzíva, aby bylo splněné. To může být taký základ tomu úspěšnému výsledku a samozřejmě potom tam hrát samotná hráčská kvalita a vyřešení už tých finálních častí. Já si můžu zřejmě na Luboši, ale i na trenéra, jak to vypadá s Filipem Panákem, jestli něco pohlo a případně, když ne, tak jak zdravotně by mohlo třeba být připraveně a skočit do hry. Tak co se týče Filipa Panáka, asi není tajemstvím, že dneska v této fázi de facto jednáme se Spartou o jeho přestupu. V současné době má zatím povolení ještě se ze Spartou připravovat. Co se jeho zdravotního stavu, tak Filip po zranění regeneruje, dává se dokupy a mělo by být jasněji do konce tohoto týdne, jestli se přestup skutečně nebo ne. Teda doplně na trenéra, jak by vám to zamotalo hlavu nebo něco, kdyby zůstal, nezůstal. Počítáte s ním. Keď to bude aktuálne, tak potom sa môžeme o tom nejak detaľnejšie baviť, ale v tejto chvíli je ten stav taký, aký je a jedno isté, v sobotu nenastúpi za Karvinu. Ja třeba ešte bych tomu řekl, že jako ten zájem o Filipa tady je už delší dobu, takže my z hlediska těch příchodů tu variantu, že Filip bude pryč, tak jsme s tím počítali. Takže není to, nebylo by to pro nás dneska jakoby nějaké novum. Další otázka? Stojí to teďka na jeho zdravotním stavu nebo na tom na vyrovnání nějakého? Nebo? Tak dobře víte, že co se týče přestupu, tak je to, není to jenom otázka zdravotního stavu. Jo. Já bych tady ty detaily nechtěl dořešovat, protože těch věcí tam je ještě spoustu dořešení. Není to tak, že by to bylo úplně všechno hotové. Dneska můžu v kádru, máte 13 cizinců. Jak se na to díváte, že vlastně převládají skoro než Češi? No, číslo vyzerá vysoké, ale úplně povím, já slovenský hráč nepovažuji za cudzincov. To je v podstatě podobná rovnaká mentalita a blízkost jazyka, blízkost v podstatě krajín. Takže toto by som, to číslo možno naozaj vyzerá vysoké, ale můžem povedať, že není to nějak extra multikulturné. Lukáš to potvrdí, jazyková bariéra žiadna, takže aj tí hráči, ktorí sú Srbí, tak v podstate každý jeden perfektne rozpráva po slovensky. Dlhšie pôsobili, či už Đorđević alebo Rundič pôsobili na Slovensku, čiže aj po tejto stránke sme tí hráčov vyberali, aby aj týmto spôsobom zapadli, aby naozaj nebola tam nejaká jazyková bariéra, nejaká kultúrna bariéra. Takže. Lukáš. Jo, jak říká trenér, myslím si, že parta je tu slušná. Slováky taky neberu jako nějaký cizince a uvidí se až na hřiště, jak nám to funguje. To je další otázka. Jestli můžu na všechny tři, co říkáte té novince, že blíží se nadstavba. Jak teda to vnímáte, jestli to poživí tu ligu, nebo je to takové jenom pro něco? Tak já jsem to říkal už na začátku. Jo. Tady, co chodím na ligové shromáždění každým rokem posledních 10 let, se tady mluví o tom, jak je naše liga pořád stereotypní, jak zavidíme hokej playoff. Teď se najednou udělá změna a ještě než začne soutěž, tak přesně ty lidi, co tam vykrádali a řvali po té změně, tak najednou říkají, že to je špatně.
jak jsem říkal už před půl rokem, všechno ukáže čas. Já do této chvíle můžu říct, zatím všechna mužstva hrají, ještě nikdo nemůže hrát v klidu. A já si myslím, že to je smysl celé té změny, takže uvidíme, já bych to hodnotil až po skončení soutěže. A hlavně to bude pozitivní, pokud se zachrání. Trenére, co vy na to? Vy to znáte ze Slovenska? Každý jeden model má plusy, každý má minusy, podstatné úroveň hry, kvalita tých mužstiev a naozaj na hodnotenie by som počkal po sezóne. Mne sa model dlhodobej súťaže, na Slovensku model dlhodobej súťaže sa mi páčil viac. Hlavne potom rozdelení, potom strácali tie zápasy, niektoré zápasy úroveň a vlastne strácali náboj. Ale tuto to myslím nehrozí, pretože... toto je trošku iný model. Nie je podstatný model, podstatná je práca v kluboch, podstatná je práca v mužstvách a český futbal si môže povedať, že na slušnej úrovni, nakoľko Plzeň Slavia nahrajú v európskych pohároch. To je vizitka ligovej súťaže. Takže po tejto stránke si myslím, že ten klubový futbal český je na dobrej úrovni. Aj v porovnaní a v meritku s európskymi súťažami. Lukáši, co ty? Tak asi to je příjemný jakoby zpestření a možná plus by mohlo být, že se v té nastavbě asi budeme hrát s těma soupeřema, s kterýma vlastně máme, když to tak řeknu, větší šanci, než kdybychom hráli v nastavbě z Plzní a takhle, takže asi za mě tak. Tak další otázka. No ještě můžu, jak teda reálně vidíte, že byste se vyhoupili do té vyšší skupiny. To reálně to je samozřejmě, ale přece z vašeho pohledu. Tak já bych řekl za sebe, tak když se na to dívám na rozlosování, tak bude strašně záležet na začátku. Což si myslím, že hodně ovlivní, nebo může ovlivnit celé to jaro, tak jak prostě jsme měli špatný začátek na podzim a vezlo se to s náma. Takže můj osobní názor je ten, že nic není ve fotbale nemožné a hlavně bude záležet na prvních kolegech, jak je zvládneme, což si podle mého názoru bude alfa omega celého našeho jarního účinkování. Krok za krokom. Takže myslíme teraz na prvé ligové kolo a kalkulovanie, nejaké plánovanie vo futbale sa nevypláca, takže mňa osobne zaujíma najbližší zápas, ktorý je, to je sobotu. Možná nejbližší zápas, tak řekněte něco z té Opavě, jak teda vidíte ten tým, jak potom se mu odešli předtěšní hráči, další tři přišli. Super, nechcem teraz tu nějak analyzovat a hodnotit, v podstatě, aby se my dobře připravili na ten zápas. A samozřejmě vždy po té přestávce ty změny v každém klube přicházejí. Naozaj teraz je prioritné pro nás, aby jsme byli dobře nachystaní, aby jsme byli dobře připraveni a ten zápas chceme zvládnout. Co bude důležité, abyste to zvládli? Z vašeho pohledu ještě i ukladě si mohl odpovědět. Z mého pohledu je jedna jediná věc. Dať o gol viac jako super. Je to také klišé, ale platí to vždy, všade. Platilo to, platí to, bude to platit. Tak budeme hrát doma a musíme se na to připravit a myslím si, že to bude víc o nás, než o
Opavy, jak k tomu přistoupíme, a je to vlastně derby. Takže nevím, moc o fotbale bych to ty první kola neviděl, takže to spíš bude jako i boj a vzhledem těm terénům. Takže ale musíme prostě přetlačit a jak říkal trenér, dá to gol víc než ani. Můžu navázat, Opavští zatím nebyli ještě na přírodní trávě, byli na Umělce, může to hrát nějakou roli? Nesouvisím ještě teraz Opavu a... Já vím, ale z vašeho pohledu. Počasie je také, aké a my v tomto momente trénujeme na umelej tráve, to počasie nedovolí, takže nemyslím, že by to malo byť nejaká extra výhoda alebo nevýhoda. Samozrejme, boli sme radi, že sme mohli byť týždeň v Slovensku, kde sme trénovali na prírodnej tráve. Trošku to zmenilo samozrejme ten charakter tréningu, ale dôležitých bude tých 90 minút na ihrisku, tých sobotu o tretie. Tam sa tie rozdiely, myslím, že čo bolo predtým, sa to stiera a zabúda. Podstatná je tá realita, prítomnosť. Když sa zeptal, jak ty vlastne vidíš tú zimní přípravu, až na ten poslední zápas, to Střelecky nebylo nic moc, tak šetříte si to na ligu, nebo? Tak doufejme, že si to šetříme na ligu, no, ale... Asi důležitější možná, než to, že jsme ty goly nedávali, bylo, že jsme těch golů tolik nedostávali, bych řekl. Což se nám na podzim moc nedařilo. A to, že jsme ty goly nedávali, nevím. Snad jsme si to nechali na tu sobotu, no, ale šance jsme vždycky měli, ale jako... To svědčí o kvalitní fyzické přípravě. Tak ta příprava byla kratší, což pro nás je lepší pro hráče, že jsme nemuseli tolik často, nevím, běhat někde po lesích a pak jsme se víc zaměřovali na ty herní, systémové věci herní a to, že jsme ty goly nedávali, no tak je budeme dál lize, no. Pásku, tak řekněme, že přijímáš nějaký větší díl z odpovědnosti teď za ty výsledky a jak se vlastně díváš na tu? Tak to už přebírám asi další dobu, jakoby jsem tady na pátou sezónu a sice mi není, já nevím, přes 30, ale už jsem tady jeden z nejzkušenějších, takže tu zodpovědnost už beru další dobu. Tak trenéři určili. Já mám taky zvyk určovat. Tým, jak tolik vidím, volba neprobíhá. Ale vlastně ani předtím, když tady byl nějaký kapitán, tak vždycky většinou trenéři určovali, takže... Tak další otázka. Na tréna, už se to říkal potom v zápase, ale jestli jste mohl ještě jednou, jak se spokojí s těmi posilami a kdo třeba vás překvapil nejvíc, nebo jestli někdo, nebo a jestli vám třeba ještě nějaký post chybí, který byste chtěl ještě na poslední chvíli dolepit. Zase vám povím, že všetky hráči, že jsem rád, že ty hráči, kteří přišli, že jsou tu, že jsme si vytipovali a že jsme byli schopni zrealizovat. Aké možno u niektorých to na začiatku nevyzeralo moc reálne, že to vyzeralo to veľmi zložito, ale naozaj aj vďaka záujmu managementu a teda takej tímovej práci sme tých hráčov dotiahli a tomu zdarnému koncu, teda že sú tu a ja si myslím, že každý jeden nám v tej jarnej časti pomôže. Ještě byste chtěli někoho získat, nebo už to je definitivně uzavřené? No podle mě, kdyby se na trhu objavil, že ostane nějaká mimořádná hvězda, který bude cenou dostupný, tak ho zobereme. To já si Lubom věděl povedat skoro, ale... Kdo by nechtěl kvalitního hráče v kádru? Jako to. Ale v tomto momente se bavíme, že robíme s tím kádrom, který tu je.
Nemáte ještě nějakou otázku? Já bych se na to ptal, kdo podle trenéra, možná i podle Lukáše, bude řekněme jako tou určující roli teď v kabině po odchodu třeba Marka Hanečky, to je takový tmelící prvek, hecíř, tak by to mohlo tu roli, jeho roli převzít. Tak tím, že vlastně jsme Lukáša jsme spravili kapitánom, že mu dali pásku a Tomáš Wagnera a Milan Lundič jeho zástupcami, tak vlastně aj to je taký znak toho, že títo hráči by mali byť tí, ktorí by mali byť tými lídrami tej kabíny a ja verím, že budú lídrami tej kabíny aj vnútri, ale aj na ihrisku. Takže no, samozrejme bez tímovej práce všetkých to nepôjde. Čiže všetci, ktorí sme tam, ktorí sme zainteresovaní priamo v tom deji, tak naozaj musí z nás cítiť tímovosť a túžbu po spoločnom úspechu. No, tak ještě bych asi připojil si Honzu Moravce a Martina Berkovce. Takže takhle nějak s touhle partou to tam asi budem táhnout. Tak ještě vás napadá nějaká otázka? Pokud ne, tak my děkujeme, že jste zavítali a budeme se na vás těšit v sobotu na derby proti Opavě. Děkujeme, mějte se, naschledanou. Naschledanou.